Vážení a milí z foaje Moravského divadla Olomouc vás zdraví Zindlerovi. Jsou tady totiž rozhovory v papučích s umělci Moravského divadla Olomouc. Je 9. června a pro mě to mimo jiné, tedy znamená to, že se nám blíží letní prázdniny. A nebo taky, když chcete, jestli chcete, tak také období mračíků, smajlíků na našich cestách. Ti, kdo nejsou z Olomouce, tak musím si postěžovat, protože tady to období nám tady již začalo. Jsou některé cesty i ulice uzavřené, bývávají zácpy. No a já jsem si během takové zácpy včera uvědomila, že vlastně ta cedule, kterou ŘSD vždycky jakože dává, musíme to opravit, by v našem případě umělců z divadla mohla znít, musíme to nahradit. No, věc, kterou se vám takto snažím říct, je ta, že oproti minulému týdnu na programu Moravského divadla Olomouc přibyla další představení. A která to jsou, se doufám dozvíme od našeho dnešního hosta. A tím je samozřejmě Roman Wenzl. Ahoj Romane, jak se máš? Ahoj, dobře. Výborně. My samozřejmě máme, jako vždycky, na tebe připravených 10 rychlých otázek. Ano. No, dřív než ty otázky pustíme, já nevím, neměli jsme si pustit ukázku, aby jsme Romana viděli v akci? Jo, tak můžem. No, já si myslím. Šmáky s mákem. Holandská omáčka. Tataráček s topinečkou. Já už to nevydržím. Já už mám toho čekání pokrk. Poledne ozvonili před půl hodinou a mě vtiše kručí, jako kdyby byly nejmín dvě. Kdybych alespoň věděl, kde se ubytujeme. Normální lidi, když přijedou do města, tak jdou ze všeho nejdřív kam? Ne do divadla. Do hospody. Takže můj páne, ten si nechá kufry v poštovní várce. Trejdá si po návštěvách. A na chudáka sluhu. Na chudáka sluhu. Ani nevzpomeň. Ano, to byla ukázka z inscenace Sluha dvou pánů, kde hraje Štrufaldina. Přišla řada tedy na 10 rychlých otázek. Dobrá, takže Romane, odkud jsi? Z Pardubic. Výborně. Jaké jsi znamení zvěrokruhu? Poslední den váhy, 23. října. Jaká je tvá nejoblíbenější kniha? To je těžká otázka. No, asi Harry Potter. To je jedna z mála věcí, kterou jsem četl víc než jednou. Je to dávno teda, ale jo, je to tak. Záhra Hlavolomy je pro mě taková knížka. Jaká věc tě v poslední dobou nejvíce překvapila? Jaká věc mě nejvíce překvapila? Ano. No, asi nejspíš to, že se nám přes to všechno, co se stalo za ty poslední 3 měsíce, podařilo dát dohromady dramaturgický plán na příští sezónu. To mě asi nejvíc překvapilo. Milé teda. Jak vypadá ve zkratce tvůj ideální odpočinkový den? Můj ideální odpočinkový den je asi v práci. Já neumím moc odpočívat, takže když odpočívám, tak většinou se potom cítím unavenější, než když neodpočívám. Projev workoholismu. dá se to tak říct. Ale. Kde bereš inspiraci? Všude možně. Všude možně, až by ses možná divil, kde všude se dá brát inspiraci. Možná tuším trošku, ale třeba se k tomu dostanem později. Kterou dovednost bys si rád osvojil? No, tak kdybych si mohl vybrat opravdu cokoliv, tak bych si asi přál psát jako Woody Allen. To je dovednost, kterou bych určitě nepohrdl. Jaký největší trapas tě na jevišti potkal? No, nevím, jestli trapas, tak určitě by se to nastřádalo asi z toho Sluhy dvou pánů, protože tam tím, že je dost komunikace s publikem, tak se občas dějí věci, na které by člověk rád zapomněl, a jejich celá řada. Jako třeba? No, stalo se mi dokonce, a to je opravdu jedna
jedno z mála míst, kde se mi stalo nejvíc, že mi opravdu jakoby padl text a to tak, že jsem vůbec nevěděl, co je dál. A bylo to shodou okolností při Sluhovi dvou pánů, kdy jsem na povědě už během generálkového týdne zakázal napovídat, protože tam tolik improvizace a tolik nenaskoušených míst, že nás to hrozně mátlo. Takže jsem jí říkal, ať prostě mlčí, kdyby se dělo cokoliv. A ona to dodržela, takže to bylo takové místečko, kdy na tom nejméně nepravděpodobném místě, kde se to mohlo stát, tak jsem fakt nevěděl, co dál. A když jsem se teda otočil na Ivanku a mrknul jsem na ní, jakože co tak na mě dělala. Nahoď. Takže, nahoď. Takže to bylo asi to, ale zrovna při tomhle představení to teda úplně nevadí, takže divákům to nepřišlo asi tak trapné jako mě v tu chvíli. Jasně. Co nebo kdo je tvá největší vášeň? No, asi určitě divadlo, to je jako to rozhodně a pak teprve jsou ty ostatní, ale mnohem menší. Jasně. A poslední otázka, čeho se nejvíce obáváš? Tak mohl bych říct, že tohle rozhovoru, ale ne, asi toho, jak moc budou chtít diváci chodit po prázdninách do divadla, respektive toho, jestli budou nebo nebudou, toho se v tuhle chvíli, myslím si, asi všichni v divadle obáváme nejvíc, jestli se nebudou bát se na nás přijít podívat, doufáme, že ne. To určitě. Já mám v tom případě jako otázku, která je mimo tady těch rychlých 10 otázek. Už se hrály vlastně na Korunní pevnosti nějaká představení a tam to dopadlo jak? No, shodou okolností poslední bylo včera, když se zhasne, předtím taky, když se zhasne Královny, další nás čeká v pátek a zatím teda musím zaklepat, že nejenom, že diváci chodí, protože vlastně všechny ty tři představení byly v podstatě plná, ale tam samozřejmě se prodává nějakých 100 míst, takže je to venku, takže záleží to i hodně na počasí, takže spousta těch lístků se kupuje i na místě podle toho, jestli zrovna je hezky nebo třeba ošklivo, tak jak včera, ale zatím to vypadá, moc dobře. Jsme rádi, že se tato společná divadelní fúze vlastně mohla uskutečnit. Já tě možná uklidním, já už jsem měla jedno venku představení a jedno představení uvnitř a tam bylo vždycky taky plno. Lidi, já si myslím, že budou hladoví a že to bude dobrý. Ano, je to pozitivní známka toho, že by se snad mohlo dařit dobře. Přesně tak. Pustíme si další ukázečku, jo? A já nemám nachystanou. Tak. A jak to? A tak, už to bude. Takové vlasy jsem přísahán pod svým hřebenem nikdy neměl. Jako dvě pochodně. Jako požár, jako by se v jejich proudech narodilo tisíce zlatých včel, tisíce svatojánských mušek, tisíce jantarových krystalků. Musel jsem zamknout krám, toto je rituál. Tyhle vlasy by měly být součástí církevních svátků. Tak, to byla ukázka z Postřižin, samozřejmě. My už jsme o této inscenaci mluvili několikrát, ovšem dneska k tomu máme zvláštní důvod. Protože jak už jsem vlastně naznačila na tom začátku, tak některá představení byla do našeho programu přidána. A jedním z nich je i jedno zvláštní, aspoň pro mě zvláštní představení, a to 26. června Postřižiny. A kde budou? Budou v Hanušovicích v pivovaru. Doslova. Takže je to open air? Je to tak. Je to venkovní představení v areálu vlastně pivovaru Holba přímo uprostřed Hanušovic. Jak vůbec vznikla spolupráce s tímhletím pivovarem? To má na svědomí pan ředitel, to myslím dobrém. Vlastně my jsme poprvé s pivovarem Holba spolupracovali už při Starcích na Chmelu, kde samozřejmě také tematicky je to více či méně o pivu. A potom vlastně hnedka v zápětí, de facto půl roku po Starcích, byla premiéra Postřežin, na které se rovněž Holba podílela, za což teda tímto moc děkuju a těšíme se na to představení venku. Bude to vlastně naše první v podstatě takhle první velké regulární představení
před tolika lidmi, protože tam ta kapacita je něco mezi tuším 300 až 500 diváky, takže to pro nás bude vlastně po té dlouhé pauze poprvé, co se všichni kolegové tak nějak potkáme na jevišti. To mi tak trochu nahráváš, protože jsem se dívala, jaký je stav prodaných vstupenek a ty lepší už jsou pryč. Jo, já se přiznám, že jsem vůbec nekoukal. No, takže... my totiž jako bychom rádi taky šli, no, tak jako z toho důvodu. Takže kdo by chtěl taky jít, tak honem rychle. Prosím tě, my už jsme od pana ředitele slyšeli něco o parní lokomotivě. Jak to dopadlo? Přijedou teda herci Moravského divadla Olomouc do toho areálu? Já si myslím, že takhle to byla původní myšlenka, se kterou mě pan ředitel taky seznamoval, jako co mu na to chcete říct, že když vás chcete na představení odvést s lokomotivou, tak autem by to bylo rychlejší samozřejmě, ale tak mám pocit, že nakonec ne, protože ono to bylo napojeno na ty oslavy 100 let Moravského divadla a těch open air představení v rámci Olomouckého kraje tam mělo být vícero, což se nakonec bohužel tedy neuskuteční, takže si myslím, že i tady ta aktivita bohužel s tím související padla. Už je vlastně, my jsme rádi jenom za to představení, že ho tam vůbec můžeme odehrát, protože dlouhou dobu to vypadalo, že původně jsme měli hrát dokonce ještě Starce na chvilu, potom druhý den v sobotu, z toho nakonec sešlo, takže jsme rádi, že je tam alespoň to představení a to, jestli se pojede vlakem, autobusem nebo po svých, to už nějak zvládne. To je škoda. Pěkně ten dým, jste mohli přijet krásně už na čatí. A ty kostýmy, jak by potom vypadaly, no nevím. No. Za pěkně od sazí. To je škoda. Za špinění, no. Ano. Jak to v tom areálu vlastně vypadá? Já jsem se dívala na pár fotek, on je to docela historický areál, ne? Ten pivovar, musím říct, že ten pivovar vypadá opravdu velice malebně. My jsme vlastně tam fotili i plakát na postřižiny, takže ten pivovarnický komín, na který na plakátu leze Vendulka Nováková s Natálkou Tichánkovou, tak to není montáž ve fotoateliéru, ale je to pivovarnický komín v Hanušovicích. A musím říct, že ten pivovar je před ním takový rybníček, vypadá to tam opravdu, opravdu jako z postřižin. Takže to představení by se mělo odehrát právě, mám pocit, jakoby před tím pivovarem, v rámci toho prostranství, které tam je. Navíc on je situován opravdu hnedka vedle železniční stanice, v podstatě v centru Hanušovic, takže i ta poloha pro ty diváky tamní je si myslím ideální. Kde se dají koupit lístky, by mě zajímalo? To by mě taky zajímalo, protože to je vlastně akce Hanušovic jako města. Takže je to jako v těch pivovarních slavnostech, to tam probíhají každý rok? To na ně mělo být původně navázáno, mám ten pocit, ale nejsem si úplně jistý, jestli ty slavnosti se vlastně konají a jestli to představení naše není v podstatě jediné torzo, které z těch pivovarnických slavností zbylo. To se přiznám, že... Mě to tak vyznělo. Já bych mohl možná říct, že pokud se na nás někdo z Hanušovic dívá, ať nám to napíše do komentářů nebo jakýkoliv jiný dotaz, rádi se to dovíme. Přesně tak. Další otázka je, piješ pivo? Moc ne. Já piju pivo v podstatě jenom v létě, když je horko a mám na něj chuť. Jinak úplně pivo neholduju. Mm-hmm. No a když jsme u toho holdování, tak holbu si dáš? Měl jsem ji samozřejmě, protože v rámci premiéry jak Starců, tak Postřižin jsme dostali od pivovaru dárek v podobě sudu, takže z toho jsem si ochutnal. No a obligátně, chutná ti holba? Já musím říct, že v rámci piva je mi to úplně jedno a nepoznám to. Takže nejsi z těch, který by řekl, já jenom 12, já... To je mi opravdu jedno, protože já v tom úplně velký rozdíl nevnímám. Chmelová polévka prostě. Tak, no, spíš taková limča. Ty v Postřižinách hraješ v uvozovkách teda jen toho kadeřníka. Mm-hmm. Není ti to tak trochu líto? Nechtěl jsi zahrát Pepina? Ne, to vůbec. Není mi to líto, ba naopak jsem rád, alespoň za toho kadeřníka, protože to byl můj v podstatě už studentský sen spolupracovat s Petrem Novotným, s režisérem Postřižin, protože jsme s Míšou Doleželovou, dramaturgyní, na jeho představení chodili do Pardubic ještě jako náctiletí. A vždycky jsme obdivovali jeho režie, takže já jsem byl moc rád, že se nám ho podařilo sem dostat na ty Starce na chmelu a že potom kývl i na ty Postřižiny vlastně hned půl roku poté. A byl jsem rád, že na mě zbyla alespoň ta role toho holiče a že jsem si s Petrem mohl zkoušet. Takže já jsem rád, že tam vůbec jsem. Neměl jsem žádné vyšší ambice.
Ty jsi teďkom už docela dlouhou dobu v roli šéfa, že jo? Činohry. Uvidíme tě vůbec ještě v nějaké jiné větší roli na prknech to Moravského divadla? Možná to bude znít zvláštně, ale to já v tuhle chvíli nemám tušení, protože je to opravdu tak, že ve chvíli, kdy my s režiséry obsazujeme nové inscenace, nová představení, tak opravdu prioritně vybíráme vždycky z kolegů. Myslím si, že pravděpodobně mě nemine asi náš společný projekt Rok na vsi, který bude mít premiéru 22. ledna příštího roku, protože to bude opravdu veliká věc a samozřejmě z našeho 16členného souboru se Rok na vsi o 40 postavách obsadit nedá. Mhm. Takže abych doplnil, takže společný projekt s operou. I s baletem. Je to vlastně celodivadelní projekt, na kterém se budou podílet všechny tři složky, dokonce i část orchestru. Pokud ho vnímáme jako samostatné těleso, takže opravdu všichni, kdo mají ruce nohy, tak tam budou. A nebude víc účinkujících než diváků? Já doufám, že ne. Ne, protože já když vidím soubor opery, jak je obrovský. Jo. Ne, to budou samozřejmě taková vybraná, to je takový vybraní, to znamená, že tam nebude účinkovat celá opera ani celý balet, ale bude tam část baletu a část opery a řekněme takové komorní obsazení orchestru. Teď si mě úplně uklidnil. Tak tam pravděpodobně zbyde místo asi i na mě, protože tam opravdu tolik rolí, že tam si asi zahrají a jinak nevím, nechám se překvapit. Pokud to není tak, že mě nějaký režisér vyloženě jako nechce a nepřemluví, tak... Se do toho nehrneš? Ne. Takže to není tak, že by si jako pro sebe nějak... Ne. Jako šéf si řekl prostě tak, já si... Jako neříkám, že bych nemohl, ale nedělám ale ne. To. To je dobře. Tak jo, my si pustíme další ukázku. Už v září nás čeká světová divadelní premiéra Nedotknutelných. Jako vůbec první, tak na jevišti uvedeme dramatizaci stejnojmenného francouzského filmu z roku 2011, který získal desítky ocenění a zamilovali si ho diváci po celém světě. Předlohou mu byl skutečný příběh Filipa Pozzo di Borgio, který pochází z francouzské šlechtické rodiny a byl renomovaný obchodník s vínem. Ve 42 letech, v roce 1993, mu ale změnila život nehoda na paraglidingu, po které od krku dolů ochrnul. Jako pečovatele si pak shodou několika náhod vybral alžírského přistěhovalce Abdela Selua, který měl s takovouto péčí nulové zkušenosti. Přesto se z nich stali nerozluční přátelé a Abdel pečoval o Filipa dlouhých 10 let. Filipova autobiografie Druhý dech se následně stala francouzským knižním bestsellerem a předlohou k již zmíněnému filmovému snímku. Skutečnému Filipovi je dnes 69 let a s Abdelem jsou stále v kontaktu a pravidelně jednou do roka se vzájemně navštěvují. Tak, v září tohoto roku se uskuteční nejen odložená premiéra muzikálu Donaha, ale také světová divadelní premiéra inscenace Nedotknutelní, což je vlastně divadelní adaptace francouzského filmu z roku 2011. My jsme si vyslechli vlastně v tom úvodu i děj. Zajímalo by mě, prosím tě, jak napadlo Míšu Doleželovou, že se rozhodla zdramatizovat zrovna tady tento film? No, ono to bylo trošku komplikovanější a hraje v tom roli větší schoda náhod, protože nám vlastně to bylo nabídnuto ke zpracování. Aneška Svobodová, která je překladatelka z francouzštiny a překládala ten filmový scénář, protože ta adaptace vznikala skutečně pod rukama Míši Doleželové, tak dostala od francouzské agentury možnost, agentury, se kterou spolupracuje, tak dostala možnost na Nedotknutelné, jako na první divadelní uvedení, protože předpokládám, že ve Francii se jim do toho asi moc nechtělo, a to z toho důvodu, že ten film je pro Francouze opravdu natolik výjimečný a natolik ikonický, že se ve Francii nenašel nikdo, kdo by měl odvahu ho převést na divadlo, protože se pravděpodobně bál, že by to nemuselo dopadnout úplně dobře. A myslím si, že z toho měli prostě jednoduše strach. Je to logický, protože je to opravdu klenot francouzské kinematografie té novodobé. A tak to ta agentura nabídla ven. V Americe se na to taky úplně netvářili, protože tam ten film naopak zase tak úspěšný nebyl. Ostatně i proto teďka na podzim loňského roku vznikl ten americký remake, aby se teda těm americkým divákům víc přiblížil, protože ta francouzský originál je úplně neoslovil. A Aneška Svobodová, protože je dcerou Jany Paulové, herečky,
tak s tím přišla za Janou Pavlovou, jestli by to nechtěli třeba do Pražského divadla Kalich. A Jana jí řekla, že to není úplně titul pro zájezdové divadlo a že ať zkusí oslovit nás v Olomouci, že by nám to určitě mohlo udělat radost a že bychom o to mohli mít zájem. A takhle jsme se k tomu vlastně dostali. To znamená, že ta nabídka přišla zvenku. Nebylo to vlastně ani náš nápad. Upřímně já ten film znám, mám ho rád, viděl jsem ho několikrát, vždycky jsem ho oplakal a ani by mě nenapadlo, když jsem se na ně díval, že by bylo právně možné to převést na divadlo, protože u takovýchhle, řekněme, trháků to většinou bývá neproveditelný problém. Mm-hmm. A tím, že ta nabídka přišla sama, tak my jsme neváhali v podstatě opravdu ani vteřinu a oslovili jsme Pavla Keka, režiséra, jestli by nechtěl dělat. I to pro nás byla důležitá věc, protože jsme moc stáli o to, aby to dělal právě Pavel Kek, protože má s těmihle filmovými přepisy velkou zkušenost, velmi pozitivní. A on, mám pocit, dokonce kvůli tomu pak nějak odřekl nějakou práci v Polsku a je tady. A teďka vlastně během toho, co spolu mluvíme, tak má tady za náma na jevišti svícenou zkoušku. Takže správně to chápu tak, že z celého světa se to setřepalo až do Olomouce. Je to tak, je to opravdu celosvětově první divadelní uvedení a předpokládáme, že ta dramatizace potom, která tady byla vytvořena Míšou, tak ji potom ta francouzská agentura bude nabízet dál do světa, protože je samozřejmě přeložená zpátky do francouzštiny. Oni nám tu dramatizaci museli schválit, že tam není něco třeba, co by se jim nezdálo, nebo co by nechtěli, aby tam bylo, nebo že jsme něco nezměnili. Takže oni tu dramatizaci vlastně mají zpátky ve francouzštině a můžou ji už teďka nabízet dál jako konkrétní dramatizaci svého filmu. No upřímně řečeno, já jsem si představovala, že to muselo trvat strašně dlouho, než vám to vůbec schválili a podobně. A oni ne. Vám to tady tam stejně jako naservírovali, jako na zlatém vlastně podnose, jo? Tak ale já myslím, že to je naprostá bomba. Teda. No tak to je. Musím říct divákům, že určitě teda to je věc, která se stává tak jednou možná za 10 let. Že? Já myslím, že jsem teda o podobném modelu ještě neslyšel, takže jsme rádi, že se to k nám trošku náhodou dostalo. Ano. O ano. Něčem podobném neslyšela. Pustíme ano. si obrázky rozhodně z toho třetího ano. videa, které dneska mělo premiéru na Facebooku, že jo? Mm-hmm. Ano, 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 a tak. Určitě i divadla. Mně samozřejmě ten příběh připadá spíš jakože hollywoodský. Či myslíš, že to je, že to oslovilo takovou jako spoustu lidí? No, ten film byl hlavně evropsky velmi úspěšný, v podstatě celoevropsky. V tom roku, kdy měl premiéru a šel do kin, dával se i u nás, já si dokonce pamatuju, nebo matně si vybavuju, že jsem na tom filmu, že jsem ho poprvé viděl právě v kině. Mm-hmm. A on měl obrovský evropský úspěch, je to vlastně jeden z ekonomicky i divácky nejúspěšnějších francouzských filmů historie. Snad po komediích s Louisem Dufiné, mm-hmm. je to opravdu vlastně největší filmový tahák. Čím to je, myslím si, že ten příběh, je to tím příběhem, ale tím, že ten příběh není vymyšlený, ale že je to příběh, který se opravdu stal, to si myslím, že je na tom ten největší tahák a je na tom to nejpůvabnější, že člověk se na to dívá, má pocit, že vlastně sleduje něco neuvěřitelného, no to opravdu neuvěřitelné je. A přitom to vychází vlastně ze dvou skutečných osudů, skutečných postav, které do dneška vlastně žijí, potkávají se, objeli s tím filmem celou Evropu, měli na to téma spoustu přednášek a to si myslím, že na tom asi to nejpřitažlivější, no, že se prostě takhle vlastně krásná, mimořádná věc doopravdy stala. Já ten film samozřejmě znám, viděla jsem ho teda pouze jednou, jo, ale vím, že tam jsou některé docela divoké scény, ty jsou tedy zpracovány jak, třeba taková ta divoká jízda autem a podobně samozřejmě. Pavla samozřejmě mrzí, že nemůže na našem jevišti provést Honičku v Maserati, kdo by si to nepřál. Pak je tam ještě seskok paraglidingem, který teda my v tom představení mít budeme, protože naše hlavní představitel Lukáš Červenku, který hraje toho Filipa, a Honzi Ťoupalíka, který stvárňuje Drise, toho jeho ano. pomocníka, řekněme, ano. kamaráda posléze, tak ten seskok opravdu čeká a na základě toho seskoku se budou dělat nějaký dotáček, který během toho představení poběží Aha. vlastně přímo na scéně, takže něco se řeší dotáčkami a různými projekcemi a o něco hold, teda divadelní diváci budou ochuzeni, ale zase, a to myslím, že prozradit můžu, je tam několik scén, které ve filmu neuvidíte, protože jsme je potřebovali pro divadlo různě propojit a to, co v tom filmu funguje střihem a velmi rychle, tak na divadle samozřejmě nejde, takže tam několik dopsaných dialogů, které ve filmu nejsou, nebyly a nikdy nebudou, protože si je vymyslela Míša Doleželová. Propojovací můstky. Ano, přesně tak. A co takové intimní scény, jako je třeba masírování bolců?
Je tam to bychom možná mohli aj jako dovysvětlit. To by se mohlo dovysvětlit, no. Proč, co ti myslíš? No tak ten Filip je snad ochrnutý, ne, od krku? Ano. Filip je takzvaný paraplegik, je to na základě nehody, která se mu teda stala na tom paraglidu a opravdu hýbe v podstatě jenom hlavou a od krku dolů je ochrnutý. To znamená, že ten jeho pomocník je s ním opravdu v podstatě 24 hodin denně během všech vlastně úkonů, které nám přijdou naprosto běžné a soukromé. Takže je tam i scéna sprchování, koupání se a tak, ale to samozřejmě vyřešeno takovou divadelní metaforou. No a co teda ty bolce, co to mělo být? No, to je jediné Filipovo velmi citlivé místo. Jakože necítí žádné jiné partie, tak co s těma polcima dělá? Ano, v tom sexuálním smyslu, víš? Jo, takhle, takže ano. Uspokojování ušních polců. Tak zbyly jenom ty ušní polce. Takže bude to tam i? To je spíš otázka na pana režiséra. Přiznám se, že úplně nevím, ale předpokládám, že tam ono opravdu 99% těch věcí z toho filmu, které šly převést nejvyšší, tak tam opravdu jsou. Bylo to vlastně přání i té francouzské agentury, je to ekologické, takže předpokládám, že dojde i na uční bolce. Ano, s krásnou masérkou. Ano. Ty už si něco o inscenačním týmu vlastně řekl. Jak je to s hudbou? To je původní? Hudba do jisté míry bude původní, do jisté míry je složená z různých nahrávek, protože vlastně hlavní melodií toho celého je Earth, Wind and Fire, taková pop-funková skladba, na kterou právě přijde Driss, nebo přivede Filipa toho Drisse. Máme tam dokonce živé smyšcové kvarteto, které tam živě zahraje několik vážných melodií, od Vivaldiho přes různé francouzské, všeobecně známé skladatele. Korsakov tam, myslím, bude taky. A dokonce tam zazní úryvek z jedné operní árie, konkrétně je to Weberův Čarostřelec, která je taky v tom filmu, tak o to se postarají tvoji dva kolegové z opery. Takže ta hudební složka je velice, velice pestrá, vlastně od toho živého hraní až přes tu reprodukovanou muziku a bude tam také spousta muziky, která je složená přímo pro naše představení. Jak dopadl konkurs na toho mladšího bratra Adama? Našli jste mladý talent? Našli jsme, dopadlo dobře, my vlastně už z Donaha máme zkušenost, byť to představení diváci ještě neměli možnost vidět, ale budou hnedka na začátku září, tak už tam jsme scháněli dva, můžeme říct, v podstatě puberťáky nebo kluky ve věku od 10 do 12 let a jeden z nich právě je i v Nedotknutelných znovu. A alternuje se ještě s jedním kolegou, takže konkurs dopadl úspěšně a pan režisér byl spokojený s výběrem. Jo, tak to je super. My si pustíme další ukázku. Tak. Dámy a pánové, jsem tu zase já, váš mistr sportu. Strašně dlouho jsme se spolu nehýbali, pravda, dal jsem vám trošku pauzu, protože minulé rozcvičky byly, řekněme ano, náročnější. No, ale jsem tady zpátky a dneska si dáme opravdu do těla. Spousta lidí se mě ptá, jako vrcholového sportovce, jak se stavím k pivu. Víte co, já se k pivu stavím někdy takhle, jo, Jindy zase takhle, ale nejčastěji se k němu stavím takhle. Tak a teď si předvedem, že si do toho dám pivo a jak vidíte, forma mi stále drží. Tak, vážení diváci, jistě jste si všimli, že tady ty minulé rozcvičky byly takové trošku jako, že to bylo jako fígl, že jsem jako doopravdy necvičil. Proto jsem se rozhodl, že tentokrát si dneska spolu opravdu zacvičíme. Tak, jako vždy, se nejdřív zahřejeme, na zdraví. Šťábička ze švestiček. Tak, to bychom byli zahřátí. A teďka si předvedeme cvik, který jsem já sám osobně vynalezl. Baleťáci na makaní mi to často závidí, že tady ten cvik jako dokážu. Protože málo kdo tady ten cvik dovede k dokonalosti jako já. Romane, jak se ti líbí pondělky s Honzou Čoupalíkem? Já teda jsem chtěl říct, že mám velkou radost, že jste během mého rozhovoru pustili do půlky těla nahého Honzu Čoupalíka. No, byla tam i lepší videa, třeba ten klip, co právě vznikl jako v muzikálu Dunaha, tam je vidět víc. Jo, to je pravda. A oni se lidí.
No, já jsem moc rád, že Honza do toho šel, protože to byla jedna vlastně z našich online nebo facebookových aktivit během té vynucené divadelní pauzy. A bylo to i přání pana ředitele, jestli bychom něco z toho mohli zachovat, tak jsem moc rád, že se k tomu Honza uvolil. Čekají ho teďka už tuším jenom poslední dva díly, protože ten poslední teďka vydaný byl včera. Takže jsem rád, že do toho šel, protože já samozřejmě vím, že v jeho hlavě se skrývá ještě mnohem více bizarních nápadů než tenhle, takže si myslím, že mu to udělalo radost, že to může takhle pustit do světa. Já si myslím, že se v tom našel, aspoň to tak vypadá teda. Prosím tě, jak se ti během karantény šéfovalo teda z domu, asi pravděpodobně? Tak částečně z domu, částečně ne, protože já jsem byl jeden z mála lidí, který si se mohl občas zajít, aniž by ho odsud někdo vyhazoval, takže jsem sem občas tak jako utíkal změnit prostředí. Bylo to zvláštní, hlavně v tom, že my jsme, chápu, že pro herce to mohlo být do jisté míry nekomfortní a frustrující být opravdu takovou dlouhou dobu doma a nemoci dělat nic. My jsme oproti tomu měli v podstatě 2-3 porady týdně podle toho, jak se zrovna aktuálně vyvíjela situace, tak jsme řešili, co bude dál. Potom nám opravdu dost času zabralo vlastně přeplánovávání celé té příští sezóny. Měnil se systém předplatného, o kterém mluvil pan ředitel. A vlastně i co se týče jakoby titulu premiér, tak ta příští sezóna tam de facto nezůstal kámen na kameni, takže my jsme museli během toho měsíce a půl udělat vlastně práci, která normálně trvá, dejme tomu, čtvrt roku, a to je to, že se ty věci musely změnit, hledaly se nové tituly, všechno se přeplánovávalo, takže to bylo to zvláštní, neříkám, že to byla nuda, to ne, ale určitě bych si to odpustil. Tak já si myslím, že pro všechny z nás to byla nezapomenutelné období, že na to budeme vzpomínat ještě dlouho, dlouho. Já mám nachystanou takovou podpásovečku, co ty a tvá vášení pro whisky v době karantény. Ona totiž leckterá umělcova játra velmi trpěla. To je asi pravda. Já se teda přiznám, že já jsem v tomhle, nebo mám v tomhle takovou výhodu, protože já opravdu alkoholu nějak zvlášť neholduji. A když už, tak je to teda dobrá whisky, kterou teda většinou ale nenajdete úplně v baru, nebo takhle kromě snad dvou barů v Olomouci, těžko najdete to, co já bych měl rád. To znamená, že já jsem v podstatě nucen okolnostmi být doma. Jo? Shodou okolností mě ještě před karanténou stihla přijít zásilka, celkem slušná asi 12 nebo 13 nových lahví. To znamená, že zásoby v tomhletom směru jsem nepodcenil, když jsem, to samozřejmě byla náhoda, ale zase to má jednu nevýhodu, a to, že já nikdy nepiju sám, mě to jako nebaví, já si ten alkohol nedávám kvůli tomu alkoholu. A vzhledem k tomu, že během té karantény byl omezený návštěvy a počet lidí, které jste si domů mohli vzít, tak několikrát jsem teda asi porušil zákon, jo? To se přiznávám tady veřejně, ale byla to velmi komorní, tichá party, a vzhledem k tomu, že některé vzorky, které mám doma, mají celkem dost přes 60%, tak to v podstatě byla i bezpečná akce. Jasně, prosím tě, to mě teda zajímá, protože tady je takový určitý klub vyznavačů whisky, což jsi ty, Ondra Koplík a Martin Štolba. No, Štolba se to právě může, protože mě k tomu přivedl, takže... Ano, to je ten, co ti zkazil život. On obvinuje Ondru zase. Aha. No, ano, je to taková řetězová reakce. No, on nazval vlastně, já jsem říkal, že mám kamaráda Jacka občas, a říkal, no, to je kukuřice. Tak v čem vlastně spočívá to kouzlo té whisky opravdové? No, my máme s chlapci nejradši skotskou whisky, konkrétně ještě teda pokud je z ostrova Isle, případně Skye, to jsou malé ostrovy ve Skotsku, kde se dělá jedna z nejlepších whisky na světě, a je to taková hodně, hodně kouřová whisky, takže člověk má pocit, že my tomu vždycky říkáme, že olizuje dveře od udírny, má takový velice specifickou chuť, občas hodně jako dezinfekce, opravdu je to tak, je trošku slaná kvůli tomu moři, jsou tam cítit mořské řasy. Je to obrovská výhoda, že tohle je alkohol, který většinou na 99% žen nechutná. To znamená, že když ho kamkoliv přinesete nebo dáte ochutnat opačnému pohlaví, tak vám řeknou, že tohle fakt ne, že to jako... Takže zůstane víc pro tebe. Přesně tak, přesně tak. Mně ještě napadlo, jako během toho, co ty to vykládáš, jako co tam jde všechno cítit, jak by asi vypadala televizní reklama na takové pití, jako co by To
To je právě jako hrozně paradoxní, že my, nebo já vždycky, když vidím v televizi reklamu právě na Jacka nebo ještě na jednu takovou velice známou irskou whisky, tak se tomu hrozně směju, protože to jsou opravdu produkty, které pro mě jako nemají s tím pitím nic společného. Ale je to hrozně hezky podaný v té reklamě, jakože fakt člověk má chuť jako si to opravdu jako dát. Tak. No, vidíš, to jsem si myslel, že to je něco jako lepšího, a ono ne. A ty, když ty máš kamarády motorkáři, no tak to prostě pramení z toho, že jo. No, tvoji další vášní jsou motýly. Motýly? No, ty jsi dokonce chtěl... Ne motýlci, ale jakože... Motýly, jako skuteční motýly. Jako dokonce si chtěl, ano, studovat entomologii. Ano. Já jsem se tak jakože dívala na internet, prosím tě, jaký je rozdíl mezi entomologem a lepidopterologem? Lepidopterologem, no, lepidopterologie je věda, která se specializuje vyloženě na motýly, no, protože entomolog to je hmyz obecně. Aha. Entomologie je obecně věda o hmyzu, která má spoustu potom pod článků, a lepidopterologie je jedna z nich, protože lepidoptera jsou latinsky motýly. Ano, aha, přesně tak. Já v zovolení skočím z vaší diskuze. Prosím tě, znáš Lucí Sáru Závodnou? Ano, tuším. Ta už by tě nejradši skoro šoupla člověče do basy za tvé přiznání, která si to. Jinak Václav Veselý, zdar Romane, zdraví, Kutná Hora a Theater Fest. Ježiši, zdravím moc. To teda, normálně to nedělám, Vašku, ale moc zdravím do Kutné Hory. To je na dlouho, no. Jasně. Tak to mě moc potěšilo. Zpátky k motýlům. Upřímně, prosím tě, v tvém podání mně to přijde, že spíš lákáš jako nevinné dívky na sbírku motýlu nebo hmyzu. Tak, to je taková klasická věc. No, a máš sbírku motýlů? Mám, dokonce si myslím, že ne úplně malou. A sbírku dívek? Je to něco kolem třeba 5000 kusů. Fakt. Zabírá to jednu obrovskou skříň celou. A jsou tam dokonce i poměrně vzácné kousky. Mám pocit, že mám dokonce i věci, které třeba nemají tady v Olomouckém muzeu, ale přiznám se, že jsem nikdy toho nezneužíval, a dokonce paradoxně spoustu mých přátel, který ke mně domů chodí celkem pravidelně, ať už kvůli whisky, nebo kvůli PlayStation, nebo čemukoliv jinému, tak dlouho neměli tušení, že ta skříň obrovská, kterou mám na chodbě, není šatní, ale že se v ní ukrývá tohleto, takže to vidělo opravdu hrozně moc málo lidí, a musím říct, že většinou teda to byly lidi, kteří, to nemyslím jako špatně, ale kteří to dokázali patřičně ocenit, protože tam ono jako, když toho máte doma tolik, tak je to potom všechno pořádné na brdo. Jo? No jasně, Romane, ale takže... to mi neříkej, že se nestala nikdy situace, kdyby slečně řekl, pojď ke mně, já ti ukážu sbírku motýlů, ona řekne ha, a pak přijde a fakt. Jako spoustu lidí, kterým to, když jim to řeknu, že jí mám, tak se tomu fakt jako smějou, dokud to nevidí, jo, to je pravda, ale... Takže přijdete. Ale holky jsem na to nikdy nelákal. Je to možná, jako pro mě je to fakt, jako já to mám tak rád a mám k tomu tak hluboký vztah, že to není úplně ideální balicí technika, protože je to věc, o které já dokážu vyprávět hodiny, to znamená, že by, jo, to je spíš, tak jo, není to úplně, jako není to úplně ideální. Slečna by odpadla, jasně. Přesně tak. Aha. Co víš o dlouhozobce svízelové? No, tu to mám taky, nevím, kdo to píše, ale to je otázka, kdyby si chtěla vidět, tak se přijít podívat. No, to my máme právě, že na zahradě, mě to strašně zajímalo. Máš se přijít podívat. Ne, mě to strašně zajímalo, jako co to je, protože to vypadá jako kolibřík, a ještě to má ten krásný jakože vytahovací sosáček. Je to tak, teda, ano. Pokud jsem to identifikovala správně. Ano, to je to tak. A paradoxně teda dlouhozobka svízelová nepatří mezi motýly, ale... Je to liše, ale já mám rád denní. Nebo jakoby specializuji se na denní, to znamená, že a paradoxně dlouhozobka svízelová, byť je aktivní přes den, tak patří mezi noční motýly. To je takový vtip přírody. Takových je tam spousta. No nic, takže pokud budu chtít založit jakože nějakou motýlí louku u nás, že tam je jako dost prostoru, tak můžu přijít pro radu, že jo? Můžeš určitě, já mám známého, který má takzvaně motýlí zahradu, a je to opravdu zahrada, která je uspůsobená tomu, že jsou tam rostliny, které vábí ten hmyz, a musím říct, že posezení na takové zahradě v létě i pro člověka, který se v tom vůbec nějak neorientuje, je fakt jako velký zážitek. Aha.
povznášející, jako motýlí křídla. To zní velmi zajímavě. Ano. A ty si půjdeš pro radu o whisky, že jo? Já bych tento rozhovor tímto tedy ukončila, protože nám se tady budou asi množit teda hráči našeho orchestru, kteří se budou dobývat do reduty. Já to doufám, že se tady nebudou úplně množit, ale... No, ano, budou přicházet a zase odcházet, jsem tím chtěla říct. Ano. Samozřejmě. Já jsem se chtěla s diváky rozloučit takovou zajímavostí ze světa motýlů. Ono pro tebe to asi jakože nebude moc zajímavý, nicméně. Uvidíme, třeba jo. No, motýl monarcha stěhovavý se každý podzim vydává v ohromných na 4000 kilometrů dlouhou cestu z Kanady do Mexika. Uhum. Jako součást složitého navigačního systému používá tykadla. Tento motýl totiž dovede vnímat polarizaci slunečního světla, a pomocí kterého se samozřejmě orientuje. A při experimentálním odstranění tykadel tento motýl beznadějně bloudí. No, já bych to uzavřela takto. Že mi připadá, že někteří kluci nikdy nevyrostou vlastně z té role třídního šaška, pouze se ze třídy přemístí na jeviště menšího nebo většího divadla. A někteří kluci hold experimentují i v dospělosti a odtrhávají ta křídla a ta tykadýlka a tak, a některým zůstane obojí, že jo? Jako třeba tobě. Krásně jsi to řekla. No, je to tak, jako a zvlášť ty monarchové nebo danaové, teda stěhovaví, to je opravdu jeden jako z nejkrásnějších přírodních ukazů planety a je to v podstatě fakt jako rovná se to skoro zázraku to vidět. To je třeba jeden z mých velkých snů, vidět ty motýly v tahu, protože to jsou opravdu jakože ne tisícová, ale mnoha milionová hejna. Aha. A to musí být docela velká kalamita, ne? Ne, to není, oni se živí nektarem, to znamená, nektarem. Že to, ano, to znamená, že to není jako sračata, jako blízku, to jako bělky. Že to není bělásek, který vykladl, to ne, ty housenky se líhnou vlastně v lesích, nejsou vázány na žádné zemědělské plodiny a potom vlastně letí opravdu přes v podstatě 3/4 země koule na jiné místo, takže... To je velmi zajímavé, to je skoro jako kolibřík, ten taky tak jakože dlouho cestuje, ne? Takovou velkou cestu prostě uráží, myslím taky možný, z Kanady do Mexika. Je to možný, no, paradoxně většina motýlů, které potkáváme u nás, tak nejsou od nás, ale jsou třeba z Afriky, to znamená, že museli přiletět Středozemní moře, aby se k nám vůbec dostali, tak to je taková zvláštnost, které končí. To je romantika, ano, to je romantika. Odborník na motýle. Roman Vesta. Motýle. To není prostě ideální balící technika, protože je to opravdu jako na dlouho. Takže... Jo, jasně, ale tak jako je to zajímavé. Ne, mě to zajímá. No, já bych našim sledujícím tedy popřála, aby jim nikdo netrhal ta pomyslná křídla a aby si pěkně svobodně užívali svého života. A uvidíme se zase příští úterý v 18, tentokrát v 18 hodin. Přeji vám krásný den. Ahoj. Romane. Děkuji za pozornost. Mějte se, nashledanou, vy taky. Ahoj.